Pane Látale, za bod na Letné přijímáte gratulaci nebo ne? Ano, tak samozřejmě u nás pořád považují Spartu za špičkový klub a my jsme za to strašně rádi, že jsme tady uhráli body, když někdy se štěstím, ale máme ho. S trochou štěstí jste šli do kabiny za stavu 2-1, ale těch prvních 10-15 minut druhého poločasu jste asi nechtěli hrát úplně se Spartou nahoru dolů. Ne, to bylo i v prvním poločase. My jsme do toho zápasu vstoupili špatně, bylo tam břevno, dostali nás Sparta pod tlak a to sami se vlastně dělo v druhém poločase. Zase prvních 10 minut spadla Sparta, kdyby nám dala 3-4 góly, tak bylo po zápase, jo, tam jsme měli štěstí. Samozřejmě dostaneme na 3-2, začneme znovu hrát, oklepeme se z toho a chceme hrát, ale nechápu, proč nezačneme hrát do začátku, tak jak potom po tým inkasovaným gole. Je ta nevyrovnanost výkonu, kdy prostě z toho zápasu vypadáváte, je to hlavní problém s Sigmy zatím na podzim? Tak to bych neřekl, jako že z toho vypadáváme, je to všechno o hlavě, ty hráči se začnou bát o výsledek, oni chtějí uspět, oni chtějí tady na Spartě uhrát body a najednou vedete na Spartě 2-1, všechno se vám točí v kabině, vy je upozorňujete, vstup do začátku druhého poločase důležitý. My tady jsme ve druhém minutě, my jsme mohli dostat 2 góly a to všechno je o hlavách. V závěru jste poslal na hřiště třetího stopera Štěrbu, nehrál ve stoperské formaci, hrál defenzivního záložníka. Byla to reakce na to, že do hry šel Tetech? Ano, to byla jedna reakce a hlavně jsme chtěli vystužit ten střed. Vlastně poslali jsme zmrzli ho trošku osobně na Kangu, aby jsme vystužili ten střed a vlastně Štěrba se posunul před naše stopery. Šlo o standardní situace, o rohy, on je dobrý hlavičkář, tak proto jsme to udělali. Jak moc velkou ztrátou pro Sigmu by bylo, kdybyste přišli o Plška? Tak samozřejmě byla by ta velká ztráta. Kuba už nám dal několik gólů, je to pro nás klíčový hráč, umí se v koncovce prosadit a my jsme rádi, že u nás zůstal. Vždycky obrok to Jakubu Plčkovi střílí. Co s ním děláte, že zrovna letos má tu produktivní sezónu? To se musíte ho zeptat.